A, tak a samozřejmě rozdíl mezi soutěžím, aby měl být silně znatelný. Ze vší účtou doma Žlicím hráli skvěle, výsledek si zasloužili, ale prostě my jsme měli podat takový výkon, aby jsme v tom Molka prostě postoupili. Jo, pro nás je to ostuda, my jsme první poločas hráli velice vlažně, jo, myslím si, že to nebyl výkon, který by byl hoden prvního prvoligového týmu. Začali jsme hrát prakticky, až jsme dostali branku a potom, jak jsme prohrávali. Nasekali jsme tolik chyb, že který dokázal soupeř skvěle využít a prostě zasloužil si vyhrát na Mažlice. Ne, to je pro nás smutné konstatování. Jste jiskoro sledovali v Královo dvoře. Petra jste si nevšimli, nebo hráči neprodělili v goli? Já si myslím, že to je otázka jakoby nastavení v hlavě. Samozřejmě hráči něco říká, nějakým způsobem se hecujete, nějakým způsobem to vypadá, když na to hřiště jdete, to odhodlání v tom cítíte, ale prostě ten výkon takový nebyl. Takže prostě zřejmě to, co bylo navenek, tak jsme nedali do toho výkonu, tak aby jsme mohli zvládnout ten zápas a postoupit. Zápas jsme samozřejmě viděli, jo, jsme viděli více utkání, protože na ty třetiligové zápasy se dívat chodíme. A samozřejmě viděli jsme, že Petr je duší toho týmu, hlavně ve hře, ale prostě myslím si, že dneska byl na správném místě, je správnou dobu, my jsme si tam dávali obrovský přednost tady v tom, to by se z prvou ligu stoperů nemohlo stávat tady v tom. A prostě stalo se, a doma, že se toho využili, proto to zaslužně vyhráli. Povedlo se soupeři vás něčím překvapit? Já myslím, že hráli svůj fotbal a my jsme překvapili jako na sami sebe. Pardon, ne, to je, nejde jinak říct.